Vítám vás u dnešního videa, které tedy bude, proč jsem přešla na veganskou stravu nebo rostlinnou stravu, a je to z toho důvodu, že mi hodně z vás psalo vlastně, jak jsem se k tomu dostala, jaký jsou moje důvody, jestli to dělám ze zdravotních důvodů nebo etických důvodů. Takže bych vám tady chtěla trošku jakoby objasnit ten můj příběh. Je to takový delší a vždycky, když se mě jakoby někdo ptá, proč jsem přešla na to veganství, tak vždycky většinou odpovím tak jako krátce, že jsem si prostě uvědomila, že dělám špatnou věc nebo tak. Ale ve skutečnosti ten příběh je mnohem delší a je to hodně takový, hodně osobní, ale já jsem se rozhodla to tady říct, protože někdo může mít stejný problém a třeba mu to může pomoct, a mě to dokonce jakoby řekla i možná zachránilo život to veganství, když to teď zní trošku tak jako zvláštně, ale teda je to tak. A bude tu chodit možná psík, takže se omlouvám, když budete slyšet nějaký ťapičky, ale snad vám to moc nevadí. Takže asi bych začala úplně od začátku, kdy jsem vlastně ještě veganka nebyla. Já jsem teda byla vždycky taková jako trošku oplácaná, nikdy jsem nebyla jakoby vyloženě obézní, to vůbec ne. Měla jsem jenom tak pár kilo navíc, tak 5-10 kilo jsem měla takový jakože, ale nebylo to hrozný, neměla jsem nějaký velký břicho, ale měla jsem takový to takhle a takhle to bříško, s čímž mám problémy doteď, jakoby s břichem, jinak s ničím jsem jiným problém neměla. Možná jsem měla trošku jakoby větší zadek, nebo tak velikost jsem měla M-ko, někdy i S-ko, takže si myslím, že to nebylo zas tak hrozný. Bylo mi asi 13 nebo 14. A pak jsem prostě jakoby si začala toho všímat, že je to takový ten věk, to 14 let nebo 13 let, kdy si prostě začínají holky všímat, že se jim na sobě něco prostě nelíbí. Já jsem samozřejmě nebyla jiná. A pak jsem se začala koukat na sebe do zrcadla a říkala jsem si, já bych mohla jakoby něco schodit. Ale prostě brala jsem to tak, jako že si třeba nakoupím nějaký zdravý jídlo a tak. Pak jsem si založila Ask, jmenovala jsem se tam Fitness blog, kde jsem vlastně jakoby doteď, ale už tam radím prostě normálně. A říkala jsem si, že si ho prostě založím, abych mohla radit lidem, i když přesto, že nic nevím, tak že tam prostě budeme radit všichni vzájemně. Takže já jsem si ho založila, ptala jsem se třeba různých asků, jestli mám dobrý jídelníček nebo tak, a prostě ze začátku jsem vůbec o tom nic nevěděla, takže k snídani jsem prostě měla, nebo kupovala jsem si takové ty sladké mysli a vůbec jsem nevěděla, že to není nezdravé nebo tak. A potom jsem teda se začala o to zajímat trošku víc a začínala jsem si zjišťovat, co všechno jakoby obsahuje a tak. A hodně jsem se do toho jakoby vložila. Vůbec jsem u toho necvičila, jo, u toho jakoby mýho hubnutí. A potom nějak začínaly prázdniny a já jsem přes ty prázdniny si tak nabrala všechny ty informace k tomu hubnutí, jak se správně hubne a tak. Vlastně jsou to takové ty typické věci, že po 12 hodině se nesmí jíst ovoce a já jsem prostě všem věřila, co to prostě napsali. Potom, že nesmíte vůbec sladký, nesmíte sladit a nic, takže jsem, jako víte co, v 14 letech to je trošku jiný. Tam potřebujete ty sladkosti, nebo jako nepotřebujete sladkosti, ale potřebujete třeba to ovoce odpoledne, nebo tak. Nemůžete prostě držet dietu, kterou drží třeba ve 40 letech obézní člověk. Přitom stačilo, kdybych já začala cvičit, to nebo tak. Ale prostě já jsem si připadala hrozně jako pak už tlustá, takže jsem to jako striktně dodržovala a šlo to úplně v pohodě. Prostě jsem zhubla asi 2 kiloča a potom jsem si říkala, tyjo, tak ještě se mi to jako nelíbí, tak jsem si stáhla kalorické tabulky. Je to normálně aplikace na Google Play, ale prosím vás, kdo nemáte kontrolu, jakoby nad tím, co jíte, nebo nad tím jídlem, tak prosím vás, nestahujte si to, protože mě to úplně doneslo do situace, do které bych se třeba normálně ani nedostala. Stáhla jsem si tedy ty kalorické tabulky a počítala jsem si, co za ten den sním. A pak já jsem tam nějak nastavila, že já jsem měla asi 60 kg a že chci zhubnout na 55, což mi přijde normální. Takže jsem si to v klidu počítala, když mi občas něco nevyšlo, prostě nevadí, že jo, byla jsem v pohodě. Jenže pak už mě to začalo trošku štvát, že mi ty makra trošku nevychází, takže jsem si to malinko snížila, ty makra, a jedla jsem trošku míň.
takže jsem pak jako fakt jedla dokola to samý, protože aby mi vyšly ty makra, tak jsem si nechtěla přepočítávat zase něco jiného, takže jsem pořád jedla to samý. K večeři to byl většinou tvaroh se zeleninou. K svačině to byl bílý jogurt se zeleninou, k dopolední svačině taktéž bílý jogurt s ovocem, ale dopoledne, anebo to byl třeba nějaký celozrnný rohlík se šunkou a sýrem se zeleninou a ráno to většinou buď byl taktéž bílý jogurt s nějakými ovesnými vločkami, ovocem, anebo to byla ovesná kaše, který bylo čím dál tím, co ty dny přibývaly, tak jí bylo menší množství, protože jsem pořád snižovala to množství. Pak jsem zhubla na 55 kg celkem rychle, protože pokud takhle jíte, takže zhubnete hned. A potom jsem jako si řekla, že začnu cvičit, že to zkusím. Tak jsem začala cvičit, nejdřív mi to teda vůbec nešlo, ty začátky byly teda krutý, ale potom jsem zvládala dokonce i 1,5 hodiny cvičení, třeba posilování na břicho. A fakt se mi jakoby líbila moje postava, že jsem byla úplně takhle plochá, už se tam trošku rýsovaly ty svaly, ale potom jsem si řekla, že si dám cíl 49 kg, což na moji výšku to bylo málo. A podařilo se mi zhubnout na těch 49 kg, jenže jak jsem měla málo jídla, tak jsem byla hrozně podrážděná a na všechny jsem byla taková nepříjemná z rodiny, hlavně teda v rodině, na ty kamarády jsem nebyla tolik nepříjemná, protože jsem to nechtěla ventilovat vlastně z domu, ale bylo to takový jako moje nejhorší období, protože jsem vlastně, i když jsem šla do školy, tak jsem si vlastně přepočítávala v hlavě, co si vlastně dám, aby mi to vyšlo a takhle. Pak jsem přestala chodit úplně na obědy a začala jsem si vařit doma, vždycky jsem přišla ze školy a hned jsem jakoby vařila a všechno jsem si přepočítávala. Až nakonec, potom jsem to z toho úplně jakože fakt jako, dalo by se říct, i zbláznila, protože jsem fakt už, když jsme byli někde pryč, tak jsem hned jako počítala všechno a tohleto. A třeba když jsme někde byli, tak jsem se bála dát i zelený čaj nebo tak. Čím mi nepotravují mě taky. No a tak to pokračovala dál a dál. Pak jsem měla prohlídku u mý doktorky, kam chodím teda každý rok, že jo, odebrat krev a tak, znáte to. No a tam mi řekla, že mám teda jakoby podváhu a já jsem si říkala, no to určitě nemám jako. A ještě když jsem šla k ní, tak si pamatuju, že jsem se hodně najedla, abych na té váze měla jakoby co nejvíc kilo. A měla jsem asi 48,5 kg nebo kolik. A to jsem se fakt jako hodně najedla. Už byly tady vidět takový ty kosti a tak. A mně se to ale prostě líbilo a já jsem chtěla pokračovat, že jo, dál. A pak mi to říkala i mamka, jakoby moc jsme si v té rodině potom už jako nesedli všichni, že všichni mi to vyčítali, že prostě nemůžu takhle jíst, že to je špatný a to. A já jsem pořád říkala, no ale teď já jsem prostě jako pořád tlustá a všichni říct, nejsi tlustá. Už mi padaly i kalhoty, které třeba byly SK, tak fakt mi úplně padaly, měla jsem XS, někdy i XXS a fakt mi to bylo jako přesně. A už jsem měla i hubený úplně takhle ruce a všechno. No a potom teda mi mamka řekla, že buď to si vyberu přibrat, anebo můžu jít psycholožce. A já od malička nesnáším doktory, takže jsem si říkala, no tak to musíš jako přibrat, ale nechtěla jsem prostě nějak začít jíst ty sladkosti nebo tak. No a nakonec jsem teda k té psycholožce šla, přijde mi to úplně normální psycholožce, protože v jiných státech třeba to mají jako normálního, jako my máme obvodního doktora, tak oni mají psycholožku, která jim třeba jakoby jednou za měsíc něco poradí nebo tak, protože jsou třeba i z práce špatný. Takže já jsem tam za ní zašla, ta paní mi moc nesedla, byla taková na mě, že úplně brala, že jsem jako všichni ostatní, že prostě řekla mi, že mám anorexii, což já jsem neměla anorexii, to mě úplně fakt naštvalo, protože já jsem jedla sice málo, ale nikdy jsem nechtěla být anorektička, já jsem chtěla být prostě jenom, nevím, ale prostě anorexie je, že nejíte, že fakt vůbec nejíte a já jsem jakoby jedla, ale jedla jsem hrozně málo, no. Tak možná jako nějaká začátečnická, ale ona řekla automaticky, no už máš anorexii, a což mě naštvalo.
A byla jsem teda objednaná, Jimmy, byla jsem objednaná na další prohlídku, nebo jako sezení. A já jsem prostě jakoby nechtěla už tam jít, byla jsem tam objednaná asi za měsíc. A domluvili jsme se s mamkou, že pokud začnu prostě jíst normálně a přiberu, takže že tam nemusím jít. A pamatuju si, že když jsem tam byla, tak já jsem jí měla napsat můj jídelníček, ptala se mě na různé otázky, koho mám třeba z rodiny nejradši, což mi přišlo taky hloupý, protože já jsem měla ráda prostě všechny, ale jako neuměla jsem říct, že jo, jednoho člověka, ale tak samozřejmě asi mamka. No a psala jsem jí tam teda na papír, co přes den jím. A ona mi řekla, že je to úžasný jídelníček pro obézní lidi, kteří potřebují zhubnout i hned. Že tam mám prostě dostatek bílkovin, dostatek sacharidů, mám to všechno hezky rozložený, ale je to prostě dieta pro obézní lidi a že já to prostě nepotřebuju takhle jíst. A řekla mi, že to mám teda pomalu zvyšovat ty porce po lžičkách. No, pak jsem se tak koukala jako na YouTube, na ty, co jsem dnes jedla videa v angličtině teda. A našla jsem tam prostě různý vegany, co jedli jakoby strašně moc, ale přesto měli krásnou postavu. No a potom jsem se začala víc o to veganství zajímat, protože mi přišlo hrozně fajn, co jí. A já jsem byla vždycky člověk, který nejet vajíčka, nejet vepřový maso, hovězí maso, prostě žádný maso, kromě kuřecího a ryb. Potom jsem byla člověk, který nejí sýry a jediné, co jsem jedla, byly mléčné výrobky, nějaký jogurty, tvarohy a mlíko už jsem taky nejedla, nebo nepila teda. Takže jsem si říkala, tak tohle, já jsem vůbec jako nevěděla ani, co to veganství pomalu je. Ale říkala jsem si, tyjo, cože, takovýhle úžasný jídla o ní, prostě to, co mě nejvíc chutná a čeho já se nejvíc, jakoby jsem se bála v tu dobu, protože to byly sacharidy, že jo, a to bylo pro mě úplně smrt. Když jsem měla nějaký vyšší sacharidy, protože jsem si říkala, že se potom hrozně přibírá a že to prostě nesmím. A teda začala jsem se o to víc zajímat. Pak jsem si tam dala video, jakoby dokumenty o veganství a našla jsem tam pána, který vlastně natáčel video nebo měl takovou přednášku 101 důvodů, proč být veganem. Tak jsem si to pustila a on tam vlastně vysvětluje úplně všechno. Od začátku veganství, jakoby co to je, až po ty recepty, až proč to dělají a tak. Tak jsem se na to podívala a já jako milovník zvířat, když jsem tam viděla, co tam dělají na těch jatkách. Já jsem hrozně cítila, já pokud něco třeba je i v nějakém filmu a někdo tam někoho probodne, no tak já si musím zavřít oči, protože já to nenávidím násilí. A teď jsem si uvědomila, že vlastně to násilí podporuju a prostě každý den si koupím třeba to maso a tím pádem jim mrtvolku, nebo jako jak bych to řekla, že jo, chápete mě. Prostě jíte něco mrtvýho, co žilo a díky vám to muselo zemřít. A v tu chvíli jsem se prostě hrozně rozbrečila, že celou dobu tohle to prostě dělám špatně. Že prostě od malička je vám dáno do hlavy, že musíte jíst maso a tohle, abyste měli dostatek bílkovin, ale přitom je to prostě lež, protože i v rostlinných zdrojích jsou bílkoviny a jsou mnohem jakoby zdravější. Já neříkám, já chápu, že tu jsou lidi, kteří prostě maso berou jako jejich zdroj bílkovin, mají z toho hezkou postavu a tak. Ale určitě se všichni shodneme na tom, že maso, který je z jatek nebo z těch průmyslů masových, tak je to plný chemie a plný strachu. To určitě se shodnete se mnou na to, že to, co prodávají v supermarketech, se ani nedá pomalu nazývat maso. Chápu ty, co mají třeba domácí chov a jsou na to jakoby naučený od malička, že prostě to maso je dobrý a tohleto a nekupují teda nic, takže ty to asi berou úplně jinak, jo. Ale stejně mi přijde divný starat se o něco a pak to prostě sníst. To je něco jako, představte si to na nás lidech, jako kdybyste, nevím, se o někoho jakoby starali, nebo tak a pak ho prostě snědli. Je to hrozně divný, ale mně to dřív taky nepřišlo, já jsem prostě byla odpůrce vegetariánství i veganství. Já jsem teda nevěděla moc, co to veganství je. Já jsem vždycky se zajímala teda, když už tak o to vegetariánství a říkala jsem si, že to jsou úplně blbý, proč to dělají, když jako maso potřebujeme a to. Ale úplně jsem přetočila ten názor, protože
pokud jakoby pak vidíte, co se tam vlastně děje a jak jsou prostě ty zvířata týrány a je to prostě hrozný, že podporujeme tohleto všechno, ten koloběh. Pak jsem se koukala na další dokumenty, zjistila jsem, že správná cesta pro mě bude to veganství a začala jsem tak jíst. Ze začátku to bylo takový teda krutý a jakoby i mamka s tím byla taková nespokojená, protože se bála, že vlastně, když už jsem jedla málo a najednou teď jsem přišla na tu zeleninu, že ještě jakoby zhubnu víc. Ale pak, když viděla ty porce, co já jsem měla, prostě takový úplně velikánskou mísu zeleninového salátu a dřív bych si dala jenom městičku a teď prostě mísu. Ještě jsem tomu měla třeba celozrnný rohlík, nějaký veganský, s nějakou veganskou pomazánkou a začala jsem být hrozně šťastná a mamka, jakmile to viděla, tak prostě mě hrozně podporovala, protože viděla, jak prostě úplně jsem změnila. Z takových malinký porcičky jídla, kdy jsem byla na všechny naštvaná, protivná, hubla jsem najednou přešla na prostě zdravou stravu a prostě velikánskou mísu salátu. Pak když teda začala vidět, že jsem fakt jako začala jíst, tak mi řekla, že tam teda nemusím jít k té psycholožce. A já jsem fakt úplně jsem změnila svůj životní styl. Začala jsem teda každý den cvičit, chodila jsem na procházky, začala jsem fakt jako hodně jíst a ani jsem jakoby moc nepřibrala. Nebo jakože přibrala jsem na tu moji zdravou váhu, ale pak už dál se to zastavilo a prostě proč taky, že jo, přibírat potom víc, protože potom veganství si myslím, že jakoby nepřiberete 50 kilo, přiberete prostě na tu svoji zdravou váhu. No a začala jsem být úplně taková prostě šťastná a všechno bylo takový super. A úplně prostě mě to jakoby zachránilo, dalo by se říct, protože kdybych tak nezačala jíst, tak já vlastně nevím, co bych dělala. Fakt jako nevím a hrozně jsem ráda, že jsem na to veganství přešla, protože kolikrát fakt vidím nějaký videa, jak tam ubližujou tím zvířatům, nebo prostě co se děje všechno tady ve světě a řeknu si, tyjo, já jsem ta, která to nepodporuje. Já jsem ta, která prostě nemusí mít, jakoby nemusím mít tu špatnou, jak se to řekne, špatný svědomí, že jsem prostě podpořila něco tak hnusného. A vy, co jste prostě odpůrci veganství, tak kdykoliv se tohle to může změnit, protože pokud se, či mi tady na sebe kouká do zrcadla a štěka, pokud se prostě potom uvědomíte, co vy děláte, tak se to může všechno přetočit a můžete se klidně stát veganama. A chápu, že tady, ale už to tolik v dnešní době není teda, ale v předešlé době to bylo tak, že vegani fakt to jako podstrkovali, to veganství a bylo to takový nepříjemný, ale teďko je už všechno to veganství takový hezký a ty jídla se mi líbí. Ještě se mi nestalo, že bych ve veganské stravě měla něco, co prostě by mi nechutnalo. Jsem hrozně šťastná, že jsem na to přešla. Fakt vím, že to je jakoby správný jakoby stravování pro mě a i to, že miluji prostě ty zvířata, jsem prostě od malička je milovala. A proč je teda jíst? Nebo jako když to vidím, takhle já hodně třeba přemýšlím, když vidím takhle lidi, třeba to dítě má párek v rohlíku a úplně hladí tam pejska a strašně ho miluje a já si říkám, víš vůbec, že prostě ty rozdáváš tady lásku tomu psíkovi, ale přitom jíš jiný zvíře. A přijde mi to hrozně hloupý tohleto. Nevím. Určitě vegani, co dřív byli nevegani a odpůrce veganství, tak mě určitě chápou, protože to tak určitě taky měli a znám spoustu lidí, kteří fakt jako veganství nesnášeli, byli to i takový ty tvrdý chlapi, kteří museli mít kus masa a momentálně jsou to lidi, kteří prostě jí zeleninový saláty 3krát denně a hrozně si to užívají. Doufám, že jste si z toho něco vzali a že budete o tom veganství přemýšlet, protože si myslím, že v dnešní době je to taková nejlepší cesta, jak být zdravá, protože do všeho jakoby cpou ty pesticidy a chemii. Chápu, že je to i v ovoci a zelenině, ale zase jakoby jíte něco čerstvého a pokud kupujete biopotraviny nebo pokud si to pěstujete sami, tak to je samozřejmě úplně jiná věc. Všechno má svý pro a proti a
Je teda na vás, jestli si vyberete tu cestu, kde budete podporovat to násilí a všechno, anebo si prostě vyberete cestu, kde budete mít zeleninový saláty, ovoce a zeleninu a budete šťastní. Já jsem si teda vybrala tu cestu s tím, že chci být zdravá, šťastná a už bych se nikdy nechtěla vrátit tam, kde jsem byla. Takže všichni, kdo takhle blbnete, tak přestaňte. Mějte se krásně a ahoj.